Ahojky lidi, vítejte u čtvrté části na ano, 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 na hru Minecraft. Děkuji všem, kteří mi v komentářích radíte a kteří mi píšete komentáře, moc si jich opravdu moc vážím. A už to nebudu okecávat, pana krále, a půjdeme dále jdeme hrát, kam ta dada a jsem tady a já přemýšlím, že dneska si postavíme asi nějaký základ baráku, kam potom si už budeme dávat ty truhly a dáme si tam postel a tak, takže dneska se vydáme někam kácet dřevo, Musím si udělat sekerku, ale ještě se vrátíme na chviličku do těch dolů, protože jsem vám tam já, Lama, chtěla něco ukázat, takže se tam vrátíme. Hezky nám to tady zarůstá, hezky jsem si tady e, nasázela ty bambusy. Myslím teda, že jsou to bambusy. A možná na konci si vyrobíme ten žebřík, uvidíme, jak to stihneme, to uvidíme. A já si jdu připravit e, nějakou sekerku, budu muset kamedou, protože mám, myslím, e, jenom jedno železo. Jo, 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 mám jenom jedno železo. Takže si uděláme aspoň dvě nebo tři kamenný sekirky, ale napřed vám to jdu ukázat do těch dolů, co jsem vám minule neukázala a co jsem tam přehlídla. Viděla jsem to potom, až když jsem stříhala video. Takže se uvidíme v těch dolech. Uh, jako první si ukážeme, že tady jsem zapomněla tohleto. Uh, co to je, uh, asi železo, uh, takže tady jsem zapomněla to železo, jo. Uh, a teď si ukážeme další. Já jsem trubička, já jsem trubička, tady jsem překoukla uhlí a prostě tady jsem zjistila, že ta jeskyně uh, nikam nevede, takže... Možná si tady z toho udělám potom takovou základnu, že si tu dám crafting table a takový ty věci. No a teďka se jdeme převístit dále, pada krále. E, když jsem minule stříhala to videjko, tak jsem si všimla, že já, lamička, jsem tady překloukla diamanty, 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 takže si je hnedka vykopem zatím teda z nich nic vyrábět nebudu, protože diamanty jsou vzácný, takže si je schováme na starý časy. Fakt nechápu, jak jsem je mohla přehlídnout. Prostě možná je to tím, že je tady to blbátá textura, ale mně se tady ten texturpek líbí prostě a nechám si ho a ještě vám ukážu, Další věc, jestli ji najdu, šmajdu, tam tada dada a tady jsem samozřejmě v minulé části přehlídla taky železo, takže si ho tady hnedka vykopeme. To železo, že ano, protože hnedka budeme mít na tu sekerku, což je fajn. Tady to potom zazdíme. Jinak. Víte, proč jsem si v minulé části dělala tady tu dlouhatánskou chodbu. Protože tady budu těžit. V této chodbě budu vždycky ob dva, ob dva bloky prostě kopat dlouhý chodby a tak se prý hledají nejlíp diamanty a železo. Takže proto je tady ta dlouhatánská chodba a já už se vrátím domů a vyrobíme si ty sekerky a uložíme si ty diamanty. Nechtěla bych o ně přijít, to bych opravdu nechtěla. Super truper a já už jsem doma a potřebuju si dát uh, vypect to železo, aby jsme si z toho potom vyrobili ty další materiály, že ano, potřebujeme sekerku a když nám zbyde na krumpáč, tak si uděláme ještě krumpáč. Hlavně skováme tady diamanty. Dobře, dobře, torčky teďka potřebovat nebudu, protože naším cílem je dneska prostě udělat si to dřevo a nějaký ty základy na barák protože bude nejlepší, když už e, někde tady v těch místech potom postavíme barák, někde tady poblíž, prostě možná i na tamtom ostrově, to já ještě proskoumám a rozhodnu se, jestli tady budeme stavět, nebo tam na tom ostrově uvidíme, uvidíme, já teďka čekám na to železo a budeme si to vyrobit. Tak, kde to zase jsem tady? Takže, jak se nám to vypaluje? Ukaž, ukaž, e, šest želez. Dobře, takže já potřebuju teďka dřevo. Jestli to mám přímo nějaký tyčky. Jo, mám, mám tady tyčky, dobře, dobře. Tak, super, truper a já potřebuju si udělat sekerku, kde máme sekerku, Tady železná sekerka, dobře, dobře, myslím, že jedna by nám e, mohla stačit a můžeme si udělat i krumpáč, jo, takže super, ten si teďka skovám, ten krumpáč, takže máme sekerku a krumpáč, dobře, dobře, tak e, meč si radši u sebe nechám, tak... E, Schnilý maso vyhodím. To vyhodím. Tak. E, e, e. Tak, krumpáč si skovám, taky si budu v těch čestkách muset udělat nějak místo. šíp nepotřebuju. Schnivlý maso vyhodím. Teď potřebujeme hlavně sekerku. Krumpáč. No, radši si ho sebou vezmu. Pro jistotu. E, tak, uhlíčko je, yeah, to jsem nechtěla, černá vlna uhlí, dobře, dobře, a schnilý maso tady někde vyhodíme, dobře, dobře, tak uh, vyhodíme i břidlici a vyhodíme toto a vyhodíme to schnilý maso, dobře, ať nemáme bordel v inventáři a už se vydáme někam na dřevo, já najdu nějaký les nebo něco a budeme kácet. Já už jsem si tady našla nějaký ty stromy, takže začneme kácet. Tak šupy to přesto, chci je skácet všechny, aby nám z toho potom vypadly, znáte ty takové výhonky. A tak šup, dobře, dobře. Musíme jich mít opravdu hodně a já potřebuju e, někde najít i březové dřevo, protože já mám strašně ráda baráky z břízy. Tak ještě tady si vezmu další, dobře, dobře. Tak e, tohle zatím kácet nebudu, abych se dostala nahoru. Tak vždycky pod sebou nechávejte jedno dřevo, abyste potom dokázali vysekat celý ten strom, celý ten strom a oni vám z toho stromu pak opadají takový ty maličký, víte co myslím, Ježíš Maria, sazeničky a ty můžete potom použít slepice, nás tu běží navštívit, ahoj slepičko, ahoj tak hezky tady k já vždycky zapomenu a skácím to, tak hezky, potřebuju opravdu hodně dřeva, opravdu hodně, tak ještě tady a musím se dostat i tam, dobře, dobře, tak hezky si to skácíme, slyšela jsem, že existuje určitě nějaký mod, který prostě vám pomáhá ty stromy schazovat celý. Takže ho zkusím nějak najít a pak e, bychom si ho mohli ukázat, že ano, tak hezky tady to skácíme dobře. Šupky, dubky, dubky, tak spadly nám tady nějaký tyčky a i sazenička. Dobře, ještě tady vezmeme jeden strom a potom chci hledat březový stromy někde v dáli, na nás čekají ty stromy. Do komentářů jste mi psali. Ty, kdo si mi to psal, tak tě zdravím, že bych mohla ty části dělat delší a že tě strašně moc baví i to, když vás budu brát na to sekání stromů a na to dolování. Takže klidně bych znala i vaše další názory a tebe zdravím. Tady je nějaká jeskyně, tam teďka opravdu nejdu, nejdu, nejdu. Tak tady si to takhle zase zkácnem. Opravdu budu moc ráda za vaše tipy a za vaše názory, protože mi to moc pomáhá a přišla se tu na nás podívat ovce, ale viděli jsme jenom její zadek. Její zadek, ona nám zdrhá, tak si ovečko, tak si di. Ještě pokácíme další. Ona vždycky koukne do kamery, když já se nekoukám. Což je jako hustý, čustý. Tak, máme tu nějaký kapradí. Tak, šup. Ještě takhle vezmeme strom. Tak, vyskočíme si semka nahoru. A tady ten strom ještě skácím. A potom se vydáme na maličkou výpravičku a budeme hledat prostě břízy, řízy, aby jsme měli na domek nějaký prostě to březový dřevo. Ještě tady vezmeme tenhle strom. Potřebuju aspoň tak těch stromů. A tak je, myslím, 64. Tak, šup, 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 kácej se stromečku. Trávala. Bude z tebe žížala, ne, bude z tebe dům, dobře. Tak slepička nám tady snesla vajíčko, což je fajn a padají nám tady stromky, takže si je vysázíme. Já je potřebuju pozbírat všechny. Tak všechny, všechny, vidíte, to se vám děje, když skácíte celý strom a já ještě pokácím tady jeden stromeček, dobře, dobře. Tak, šupky, dubky a potom vysázíme ty sazeničky někde poblíž baráku, kde ho budeme mít, aby jsme tam měli svůj lesíček a svoj, svoje stromky, že ano. Tak, slepičko, ty nás dneska tady pozoruješ, jo? Takhle tu na nás koukáš, hezky koukáš, boukáš, dobře, dobře, že magma ví, kam zmizela. Dobře, no, ta slepice záhadně zmizela a já už půjdu teda zasadit nějak ty sazenice a vyspat se, protože ráno moudřejší večer, jako zase ta slepice, to mi neříkejte, že nás nesledujou ty slepičky prostě. Tak, jdeme se vyspat, koukneme tady, jak se nám hezky prostě... No, jaký máme hezký soumrak, asi tak, asi tak, já si vždycky nespomenu na to slovo, takže se ještě pokocháme tady přírodou, hezké méraky a půjdeme teda spát, půjdeme se vyspat. Spinkáme, spinkáme. Dobře, dobře, už jsme se vyspali. E, fakt ty začátky budou nudný. Já tady někam půjdu vysázet ty stromy. Tak, tady bychom mohli hodit. E, někam další, strom, já zase to nechci mít, ale zasázený tady úplně, takže sem picnem, semka dáme strom, tady dáme další, tak, já potřebuju břízy, řízy. tak, tady dáme další strom, další strom, další a ještě jeden, tady máme ještě jeden, takže nám tu stromečky hezky porostou, hezky si to tu zalesníme, tak lidičky já vás nebudu napínat, protože nám se tady ukázal návod e, na ty žebříky a my jich potřebujeme strašně moc. E, žebřík se dělá takhle z těchto tyček, dobře, a jak to, že máme jenom tři žebříky? Halo, já potřebuju hodně žebříku, to by mohlo stačit. Takže víte co, víte co? My už si tady nahoru, já potřebuju vidět, tak my už si tady nahoru postupně, tak jdi pryč, Torčko, postupně flákneme ten žebřík. Jdi pryč, Torčko, hop, dobře, snad se nám to povede, snad jo, dobře, zatím si vedeme, dobře, šup, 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 mohlo by nám to vít, mohlo by, e, tady jsme zapomněli dát, dobře, už jenom kousek, už jenom kousek a zároveň se i rozhlídneme a trošičku náš projekt, pokročí, jestli nám na to budou stačit, jestli nám budou na to stačit ty materiály, což to vypadá, že jo. Konečně, konečně tady ve čtvrté části jsme už tady na naší prozatímní rozhledně. Uvidíte, co to bude, já vám to nechci prozrazovat. Takže my se tady uh, rozhlédneme tamhle vidím, že by mohly být stromy. Nějaký tamhle to úplně vidím. Tam jsou nějaký ostrovy. Dobře, dobře, já se tu musím rozkouknout. Tady máme takhle ostrovy. Tam taky budou nějaký stromy určitě. Takže jo, takže jo, my teda nepůjdeme dolů po žebříku. Já jenom tady mrknu, koukněte, takováhle vejška. Je to, já jenom tady mrknu a Hezky si skočíme do vody jabadabadu, Dobře, dobře, to je paráda. Rybičky tu plavou. Rybičky tu plavou. A konečně máme dokončený náš žebřík. No a já se teďka půjdu projít a až někam dorazím k nějakému březovému dřevu, tak se vám ozvu konečně máme žebřík nahoru, to se bráda, to se bráda, tam vždycky budeme končit e, naše videjka a uvidíte, co z toho pláduju, uvidíte, uvidíte, nebudu vám to prozrazovat a už poťapeme, teda někam hledat nějaký břízy a když uvidím cestou něco zajímavého, tak vám to samozřejmě ukážu, nebojte. Ahoj krávo, ahoj, ty ses na nás přišla podívat, dobře, dobře, tak už jdi pryč, e, já jsem teďka na té výpravě a ještě si chci pokácet, tady určitě i nějaký ty stromy, že ano, tak, šup, tam je další jeskyně, takže pokácíme další ty stromky, dobře, dobře, tak tady super, ještě nějaký tu pokácíme a aby jsme měli co nejdřív mat, co nejvíc materiálu, co nejdřív dřevíček, já pod sebe hodím ještě takhle e, radši dřeva, aby jsme tam dosáhli, tak mám sebou i papání, tak e, ještě než se bude stmívat, tak si to tu takhle skácnu, dobře, dobře, tak e, hledám pořád ty břízové stromy, ale takhle za kamerou si tady ještě pokácíme nějaký ty stromy, než bude tma, to si pokácím za kamerou a pak se vám zase ozvu. Já jsem teďka na poušti a objevila jsem tady kaktusy a já myslím, že bychom si je mohli nějakým vzít, protože z kaktusů se určitě taky něco dělá, že ano, takže my si tu pozbíráme na té poušti ty kaktusy a prostě proskoumám to tady. Bylo by fajn, kdyby taky narazili někdy i na nějakou tu vylic vesničku, ale uvidíme, uvidíme. Tak, ještě pár těch kakus, kaktusů vezmu. Tak, všítky, dubky, dobře. Tak, to by stačilo. No a jdu pátrat dál, jdu něco hledat. Co je to tamhle, jo? To je roh té skály, takže jdu tady prohledat tu poušť. Je vidíte to, králíčci. Ty já vidím taky v Minecraftu poprvé, ale oni teda pěkně rychle běhají a pěkně rychle skáčou, to je jenom taková zajímavost. Bohužel, zatím jsem prostě březový dřevo nenašla, ale jdu si uklidit to, co jsme našli. Takže určitě barák, zatím na to sbírám materiály, už máme plnou tu prostě truhlu, takže budeme muset udělat barák, budeme muset, protože se nám tady zásoby prostě tenčí a tak. A já si potřebuju ještě odnest ten crafting table do těch made dolů a chci si tam vzít nějaký dřevo, chci tam něco udělat. Takže ještě hold vezmeme další dřevo, krumpáč, No, teoreticky by mohl prasknout, ale vezmeme si radši i jiný. Tak, torče si dám sem a tě mám po ruce a vydáme se do těch dolů, ještě tam dolů, dolů v dole prostě. No a příště se půjdu ještě koukat po okolí, kde by tak mohly být prostě ty břízy, řízy. No a já už cupitám, dupitám, po skodoch, po zvukoch, poznávat, po skodě a dolů. A určitě tahle část bude kratší, ale třeba příště ji udělám delší. Takže jdeme dolů a já vám řeknu můj plán. Asi se divíte, proč je tady to dřevo, ale já si ho sem chci dát, nebo si tady chci udělat takovou provizorní obsidián, toho máme dost, ten brát nebudu. Chci si tady udělat takovou provizorní místnost na crafting table prostě a tady budeme vždycky si třeba něco vyrábět, protože v dalších částech už, kde to je zase? V dalších částech už půjdeme zase tam dolů kde máme připraveny ty chodby a já prostě na půl cesty si tady plánuju udělat e, takovou provizorní dílničku. E, budu tomu říkat dílna. Prostě, takže tak tady ještě si skopu tohle. Já mám takový šílený nápady, takže nevím, jestli vás to bude bavit a nebo ne. Prostě. Chci si tady udělat, chápete mě, tady dolů chodit nebudu, jenom kdybych něco nutně jako potřebovala, že ano, a hezky nám tu se vítí i ta láva, což je fajn, což je fajn, tady si to můžeme oprknit ještě dál, dobře, dobře, tak super truper, tak chápete co, myslím asi nechápete, ale... Nevadí, tak, tady si dáme ještě takhle trošku ty podlahy, dobře, dobře, tak, ještě tady, tak, víte co, chci si tu udělat takovou provizorní dílnu, takový uh, moje provizárium, kde prostě budu schovávat si ty věci a tak dále, pada krále, uh, tak, šup, šup, to by mohlo stačit, zatím, zatím, jo. Možná ještě tu podlahu nadlahu udělám tady. Tak, šup šup. A víc podlahy teďka nepotřebuju, jenom tady ještě si můžu odseknout ty šutráky. Tak, super super, to budeme mít takový provizorium. Ještě tady, si to opravíme ještě tady, dobře. Tak, a tím pádem tohle to bude e, naše poloviční cesta do dolů. Tak, točku si vezmeme zpátky a uh, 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 tu bychom mohli teoreticky si fláknout sem. Dobře, dobře. Tak a tam se do dolů. Já si to tu ještě jenom takhle vydoluju. Uvidíte, až to bude hotový, no. Prostě takovej můj uh, další, dá se říct, nápad. Tak a hlavně chci to tu mít takovou prostě zónu. No a někam semka bych si vlákla ten krafták, super trup, hezky si to tu osvítíme, takhle, no a tady bych si hodila, uh, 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 můžu si udělat, jo, můžu si udělat, dobře, tady bych si udělala, takhle, uh, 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 takhle prostě, aspoň jednu provizorně, Aspoň, kde je aspoň jednu provizorní truhlu hned vedle krafťáku, což je, je dobrý nápad, si myslím, tak tam k té lávě teďka nepůjdu určitě. A prasknul nám krumpač, jenom si to tady takhle odkopu, ať tu máme více světla, že ano, tak ať tu máme více světla. Super truper, tak, hezky takhle si to tady odkopem, možná to tu potom ještě nějak upravím a bude to e, naše taková základna, dá se říct základna, kde si budu po případě e, něco vyrábět, možná to tady ještě trošičku víc udělám do dřeva, ještě nevím, takže... Tohleto jsem vám chtěla v této části ukázat. Takovej můj bláznivý nápad. A těch bláznivých nápadů bude víc. No a my pofíčíme domů. Lidičky, lidičky, ještě než ukončíme tady tu část s tímhletím krásným stmíváním, tak jsem na naší plošince a trošičku jsem si ji zvětšila, ale to není všechno. Náš projekt e, totiž e, bude pokračovat nahoru. Prostě asi se divíte, že nahoru. Ale je to tak, je to tak, náš projekt bude pokračovat nahoru. Tohle to je ještě teprve základní plošinka. Tady nám krásně už svítí měsíc a tamhle zapadá sluníčko. Takže jo, lidi, lidi, lidi já se s vámi s touhletou částí loučím a jsem ráda, že jsme už udělali ten žebřík a že můžeme být už tady. Pod náma všude jsou ty zombici a kostlivci, ale semka nahoru se za náma nikdo nedostane, že ano, což je fajn, což je fajn. Děkuju, že sledujete tuhletu sérii Minecraftu, děkuju vám, že vás to baví. Opravdu mám bláznivý nápady a chci je zkoušet. Ano, ano, začátek Minecraftu je těžký. Vždyť nemáme ještě ani barák a nemáme ani ještě ty základní suroviny. A tak prostě ještě to nemáme. Ale ty za, začátky jsou těžký a já mám bláznivý nápady. Opravdu jo. Třeba jako tady tu plošinu, kterou tady vidíte nahoře a to není ještě úplně hotový, protože to bude pokračovat ještě někam tamhle nahoru. Takže snad se vám to bude líbit a bude to mít takový jeden účel, ten vám nebudu teďka prozrazovat, takže tak e, budu strašně moc ráda. Když mi napíšete nějaké rady, typy, když mi napíšete nějaký midi-pidi komentář, budu moc ráda za like a budu moc ráda za odběr. Přeju vám moc hezký den nebo večer, podle toho, kdy koukáte. Mějte se moc fajn a ahoj.